Tímto velmi slavnostně pasují na školačku. Přejeme samé jedničky, hodně úspěchů. A zatleskáme Enince v školačce. Tak a já se znovu zeptám Aničky Karláčkové, jestli už za náma půjde. Ani, pojď. Pojď, sečno. Pojď. Aničko, pojď. Ne, Jenom tak nám dobře, řekneš, jak se máš a tak. tak jo, tak ještě máš chvilku čas teda, no. Tak Adélka Richtrová. Ahoj, Adélko. Ahoj. Čím budeš velká, sečno? Nevíš? Ty ale tak trošku už třeba Hele, tak co by tě bavilo být paní učitelka, paní doktorka, paní kadeřnice, prodavačka, co? Co? Paní učitelka. Hele, a bavilo by tě učit třeba ve školce, anebo ve velké škole už? Co, je ti to jedno? No to ti nemůže být jedno, čemeče. Protože malí děti strašně moc zlobějí. No. Tak jako vy zlobíte, že jo? Děláte neplechu. No, paní učitelko, jak jsme na tom s disciplínou? Výborně? Výborně. Tak jo, tak poklekni, Ani. Adélko, teda Adélko. A já tě tímto velmi slavnostně, neboj, pasuju na školačku. Gratulujeme, hodně štěstí a si to dobře rozmyslí. A zatleskáme Adélce, snad budoucí paní učitelce. A přichází Jakub Rosenberg. Kubíku, pojď za náma, hodím. Dobrý den, pane. Ahoj, Kubičku. Ahoj. Patříš do skupiny dětí, které ví, kým budou, nebo které si to teprve rozmyslí? Ty to určitě víš, že jo? Čím budeš? Policajt. Řekni to do mikrofonu. Já budu No. policajt. Hele, a budeš ten hodnej nebo ten zlej? Já ti to teďka vysvětlím. Ten hodnej, ten chytá lumpy. A ten zlej dává pokuty na silnici za rychlou jízdu, víš? A botičky. A botičky dává. Zlej. Takže ty budeš ten zlej. Tak to asi tě teda pořádně prolíbím, ale abych se tě vyhnul. Ale ne, do školy se těšíš? Těší se tam moc? Jo. A přijde se sem paní učitelka někdy ukázat? Jo. Hele, a policajti musí být hodný a spravedlivý. Většinou teda. A ty jsi tady byl hodnej ve školce, nebo si trošku zlobil? Hodnej jsi byl, tak to může být panem policistou, pane, poklekněte. Koukněte na mě, úsměv. Já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školáka. Já ti gratuluji, přejeme samé dětičky. A potlesk pro Jakuba policistu. A přichází Daniel Smékal. Ahoj, Dané. Ahoj. Ahoj. Tak co, čím budeš? Závodníkem ve Formuli 1. Závodníkem ve Formuli 1. No i takový závodník se musí učit, budeš se učit? Jo, a už jsi někdy jel v autě? Už tě vzali na přední sedadlo? Ty a hraješ takový ty počítačové hry, jako závodničky, takový ty trenažéry. Pane, já jsem... Vy máte doma autodráhu a už jsi s ní jezdil tou nejvyšší rychlostí? Hele, ale víš, co mi musíš slíbit, až tebe bude závodit. Tak budeš závodit jenom v té formuli, ale ne ve svým civilním autě. Slibuješ? Slibuju. Že budeš zodpovědný řidič? Jo. Jo, super, pane, poklekněte. Úsměv, pane závodníku, já vás tímto velmi slavnostně pasuji na školáka. A život není o rychlosti, ale užijte si to, samé jedeme. Potlesk pro Danička, závodníka ve Formuli 1. A přichází Natálie Svobodová. Natálko. Ahoj, Natálko. Ahoj. A ty se nestydíš, že ne? No to je super. Tak nám pověz o tvé představě, čím budeš, až budeš velká. O to nevadí, ale do školy se určitě těšíš, že jo? Jo. Na co se tam těšíš úplně nejvíc? Na všechno. Úplně se tam těšíš na všechno. Ale určitě existuje něco, na co se třeba vůbec netěšíš v škole. Nebo nic takového neexistuje. Nic takového neexistuje. Byla jsi do školce hodná? Jo. Do školy jsi připravená? Máš nějakého sourozence? Máš bráchu nebo segru? A chodíš do školy? Jo. A jaký má známky ve škole?
Víš, jenomže předpoklad, že budete mít třeba stejný. Má dobrý známky, takže se budeš učit dobře. Super, slyšno pokrekní. Když z vás něco vytáhnou. Úsměv. Já tě tímto velmi slavnostně pasují na školačku. Gratulujeme a samé jedničky přejeme. Potlesk pro Natálku školačku. A přichází Eliška Trnečková. Eliška Trnečková, pojď za náma. Slečno, pojďte. Pojďte za náma. Ahoj, Eliško. Ahoj. No ty spotřebovala takový krásný antré, že jo? No jo. Takže z tebe bude, předpokládám, už ta moje vysněná baletka, herečka nebo zpěvačka, že jo? No, a kým budeš, až budeš velká? Paní učitel. Budeš učit velký děti nebo ty malý? Ve školce? Ty ale ve školce, já nevím, nejsou dost větší děti hodnější, s tím mají méně starostí určitě. Co myslíš ty? Jak to vidíš svým odborným okem? Nevím. No dobře, vlastně, o co je ta škola, by tě to naučila, že jo? A byla jsi ve školce hodná? Je. Jo, dobře, začnu poklekněte. Že si to s tou učitelkou rozmyslí. Já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školačku a budoucí paní učitelku. Gratulujeme. Prosím. Potlesk pro Elišku, paní učitelku. A přichází Jaroslav Vinklárek. Ahoj, Jardo. Ahoj, Jarošo. Ahoj. Ahoj, jak se máš dneska? Dobře. Dobře, a ty jsi taky spal dobře? Jo. Ty taky vůbec nevíš, že byla bouřka? Ne. Teďka nejste hluchý náhodou? Co? Nejste. Čím budeš, až budeš velký? Hokejista, to budete dva. Budeš v brance nebo budeš útočník? Útočník bude. Ale budeš se i tak učit? Jo, tak super, pane, pokračujte. Pane hokejisto, kup na mě. Kup jak kup. Já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školáka. Hokejistu, také přejeme velké úspěchy. Potlesk pro Jarouška hokejistu. A přichází Valentinka Bránová. To byla ta... Ahoj, Valentinka. Ahoj, co bys nám o sobě řekla? Nevím. Nevím, já se budu muset zeptat, že? Jo. Hele, určitě si měla čas rozmyslet, kým budeš, až budeš velká. Paní učitelku. Ty, a je tady tolik volných míst. Paní učitelky, oni vás budou chtít ty holky vyštípat. A nebo budeš učit třeba někde na univerzitě? Co? Nebo ve školce? Budu učit ve školce. Ve školce, dobře, určitě bude hodně dětí a bude potřeba hodně paní učitel. Máš doma už připravenou tašku do školy? Jo. Co na ní je? Ptáček. Ptáček, jak se jmenuje? Nevím. Nevíš, ale škola je od se to dověděla, že jo? Byla jsi ve školce hodná? Elička úspěch. Jo. Ty ale taky si přemýšlela. Byla, že jo? Nevím. Neví, kdo to ví? Paní Štelko, byla hodná? Ano, takže jsi hodná byla, já ti potvrzu. Slečno, poklekněte. Kuk na mě. Já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školačku. Gratuluju a hodně štěstí. A zatleskáme Valentince, paní učitelce ze školky. A teď za námi přichází Anička Karláčková. Ahoj. Ahoj Ani, vezmeš si mikrofon? Jak se máš dneska? Dobře se máš. Hele, a máš to už rozmyšlený, kým budeš, až budeš velká? Bylinkářka. Jo, je. Ale to je skoro už jako paní doktorka, to se budeš muset moc učit. Budeš se moc učit? Ano. A na co se tam těšíš nejvíc? Já to vím, na přírodopis, že jo? Na všechno. Na všechno, skvělý, slečno, poklekněte. My vám držíme palce a určitě si přijdeme pro nějakou chvíli. Na mě? Nebo já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školačku a gratuluju se samé jedničky. A potlesk pro Aničku Bylinkářku. A její A přichází Jolanka Vrbová. Jolčo, ahoj. Ahoj, Jolanko. Ahoj. Ahoj. Ty jsi takovej sportovní typ, že jo? Ráda plaveš? Jo, a co ještě děláš za sporty? Nevím.
A hraješ na nějaký hudební nástroj? Ne. A hraješ na něco? Ne. Rodičů na nervy, že? Jo. No, já jsem si to myslel. Čím budeš, až budeš velká? Nevím. Nevíš? Já myslím, že ty, hele, třeba vojačka bys mohla být, nebo paní policistka. Co ty na to? Vojička. Vojačka, budeš bránit naši vlast, že jo? Ale budeš někde to vzadu, že jo? Budeš to hlídat ze zadu. Super, slečno, poklekněte. Tuk na mě, úsměv. A já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školačku. Přejeme hodně úspěchu, samé jedničky. Potlesk pro Jolanku, školačku. A jako poslední za námi přichází Nela Vyroubalová. Ahoj Nelinko. Ahoj Neli. Ahoj. Ahoj. Máš to rozmyšlený, kým budeš, až budeš velká? Kým? Návrhářkou. Návrhářka. Ty budeš dělat... čeho? No, čeho? Oblečení. Oblečení. A bude to, počkej, já to vím, to bude velmi slavná značka. A bude třeba navrhovat klobouky pro královnu. Budu holky zapojovat do těch přehlí, No ale tak jistě, když bude tak slavná. Hele, ale ono to není jenom o tom talentu, ale také o tom se něco naučit. Budeš se v té škole učit? Jo. Paní Šolko, byla hodná ve školce? Byla jsi hodná? Jo. Jsi si ty myslá? Já nevím. No, ale pochybnosti. Ale v té škole budeš... Jo, ale v té škole budeš hodná, že jo? A slibuješ, že se tam budeš učit? V případě jsme splnili všechny podmínky a můžeme přikročit k pasování, slečno. Kup na mě. Já tě tímto velmi slavnostně pasuji na školačku. A držíme palce, ať máš vlastní salon. Zatleskáme Nelince, slávné návrháčce. Tak to nebylo? Nejdu mu. Ani si nepamatuju. To ztratila. Tak a já teď poprosím paní ředitelku, jestli by byla tak hodná a svým dětem řekla něco hezkého do života. Nějaké poselství, třeba jak papež, Orbi et Urbi. Tak já to vezmu velmi stručně. Já dětem přeji, aby do té školy vykročili tou správnou nožkou, aby se jim tam líbilo, aby měli hodnou paní učitelku, aby do školy chodili rádi a aby se jim tam líbilo. Děkujeme. Děkujeme moc. A já teď poprosím maminku, která by chtěla hovořit za rodiče, jestli by přišla za námi, prosila mě o to, abych ti půjčila mikrofon. Maminka rozdává květiny, ale už je za námi. Děti, tichočko, pojďme na zámeček teď. Tak dobré odpoledne. Já jsem požádala o slovo jenom na chviličku, aby jsme mohli předtím, než se děti rozutečou k soutěžím a k zábavě, abychom mohli předat malý dárek a malé poděkování paním učitelkám, čímž bych je chtěla pozvat sem k nám dopředu. I paní učitelku z Žabíček, z Berušek. A pokud je tady někde aspoň paní Francová, tak bychom byli rádi, aby přišla za náma. Buďte tak hodní. Karina nechá. My chvilku počkáme. Tak chvilinku, co kdybychom děti paním učitelkám zaspívali nějakou hezkou písničku? Třeba ne, Pětku ne, já jsem To v tom bychom mohli, no. Tak co umíte? Písničku Loučení neumíme. Tak třeba nějakou hezkou, třeba Skákal pes? Umíme? Výborně, děti, děkujeme, zatleskejte.
Tak, paní Francová ještě stále nejde, takže já myslím, že to nebudeme, ona je zaneprázdněná, každopádně je tady určitě z každého oddělení aspoň jedna paní učitelka a já bych chtěla jménem rodičů všech dětí, které odcházejí do školy, základní už školy, a to i jménem rodičů dětí, které vám tady ještě zůstanou s odkladem, poděkovat za chvíle strávené s našimi dětmi, a mnohdy za chvíle dlouhé, protože jsou rodiče poměrnou část dne v zaměstnání a vy s nimi jste strávili možná někdy větší část dne než samotní rodiče, za což děkujeme. Děkujeme za to, že naše děti byly ve školce vždycky spokojení, chodili sem rádi a s úsměvem na rtech tu školku opouští. A já děkuju za rodiče, že jsme tak rádi sem za vámi dávali. A to jak v prvním kole někteří, tak v tom druhém. A tady máte od nás malý dáreček, který bychom byli rádi, kdybyste utratili společně i s paníma školnicema, které se o ty naše děti starají taky. Takže Veliký potlesk pro všechny paní učitelky z této školky. Děti, zatleskejte taky, protože tahle školka je opravdu prima. Předejte kytičky, děti. Podle barev. Slečno s kytičkou, pojď taky. Takže já bych vám chtěla strašně moc poděkovat i všem vám rodičům za pomoc, za svou práci. Moc si toho vážíme, že teda takový dárek jsme od vás dostali, to nebývá tak zvykem ve školkách, takže moc a moc děkujeme a máme z toho velikou radost. Budeme na vás. tak jo. Paní Francová už je tady, tak ji aspoň zatleskáme a ona dostane kytičku, tam dostala od Jolanky. Děkujeme a můžeme pokračovat v programu. Tak děti, já teď navrhuji